Ahoj, Lidičky. Ahoj. Ale tak jsme tady další makání na baráčku. Já, že dneska je to takový, je to špatný. Nechce se mi, jsem unavený, není mi dobře. Nechce se mi. Ale Verči se určitě chtít bude. Mně se chce vždycky. Tak je to dobrý. Takže Verča vyloží ty cihličky, co jsme dovezli. Pak tam máme 13x IPU, to taky může Verča vyložit. Jasně, bez máme problému. Tři pytle s váprem tam jsou, ty taky může vyložit. Nemožné na počkání. Jeden pytel, ale pytle je tam ještě. No. Ale tak to vápr má jenom 20 kg. Takže Verča to všechno vyloží, já vám dám časozběr, jak to nanosila dovnitř. A pak se na to vrhneme a teďka se podíváme na to, co vlastně je dneska v plánu. Ale tady jsem to naposled vzdal. Z nějakého záhadného důvodu mi to prostě nechtělo držet na ty zdí. Jestli ta zeď byla moc mokrá, nebo málo mokrá, nebo jestli byla prostě jakoby namíchaná špatná várka malty. Nevím, ale Verča to prostě míchá furt stejně. Jo, ale prostě to odpadávalo, jo. Tady mi to odpadlo. Tady takhle celý ten kus upadl. Tady se to taky začalo trhat, tak jsem to tak jako domázl. Momitníky mi na tom nedrželi, vůbec to nesklo, katastrofa. Tak jsme se potom teda rozhodli, že to dáme. Dovezli jsme si 50 cihličky, postavíme to tady takhle celý z 50 cihliček. Jo, nakotvíme to do ty zdí průběžně, jak do stěny, tak do boku. Natáhneme to kýlem a basta. Jediný co, tak se teda zvomítá tady tato část. Jo. A není toho moc. Jo, tak si myslím, že by to tak nějak mohlo jít, no. Takže to zvomítáme, auto. Takže dneska prvně zvomítáme, co půjde, no to neuděláme celý. Zase silná vrstva, takže doházíme, co půjde. Pak si tady lupneme IPU. Uděláme si první řadu cihlíček. Zítra se mi jdeme znova, takže zítra budeme už potom jenom vyzdívat. Jo? Dále tady tohleť, takže já to tady dohodím ty kousky jenom a basta. Jo? Takže kuchyň bude hotová celá. No a přesuneme se do pokojíčku. Tady nám zbývá tady ta stěna. Tady tma trošku, ale to nevadí. Takže se semka fiknou umytníky, zase se obložujou futra a basta. A ještě tady je takový roh, ten taky ještě je potřeba dozdít. No. Lidičky, ještě si mě tam někdo v komentářích ptal, že bych chtěl nějakou recenzi. Nebo jestli bych mohl nějakou recenzi. Tady na tu naši míchačku Míšu. Míša. Jo? Tak to prostě Verča rozhodla. Hele, je to na 220. Je to na 63 litrů. Jo? Takže my v tom namícháme tady ten kalfásek, ten je na 45. Většinou, když to Verča namíchá, tak zbývají tak 3-4 cm. Jo, ale je v tom schopná namíchat i úplně vrchovatý. Jo, takže 45 litrů se v tom dá namíchat. Míchá to teda fakt hezky, jo. Jakože docela i rychle bych řekl. Jo, prostě valí to, no. Jediné, co tam bylo špatný, tak je tady ten plast. Ten je takový hejblací. A ono se sem tam stane, že se dostane do takové nějaké pozice a tak divně to lupne, jo, ten plast. Takový blbej zvuk to vydá. No. A ještě jedna taková nevýhodička je, že to je docela nízký, jo. Takže my jsme si to museli tady o 30 cm přizvednout, aby jsme to měli trošičku víc od země, aby jsme se u toho nemuseli tolik hrbit. No. Takže jo. Ale ještě nějaký rozměry, já vám řeknu k tomu. Takže otvor je 26. Tady vlastně, jakoby, když to vezmeme jakoby od země, jo, tak to je taková ta poloha, v které mícháme nejčastěji, tak je to 85. Jo. Celkově je to vysoký nějakých 90 cm ta míchačka. Takhle na dílku
má tak 1,10 m, jo, plus minus nějaký centimetr. A do hloubky to má 50. Jo, je to takový malinký žebráček, který vlastně postavíte někam do rohu a můžete míchat pěkně jako mí. Většinou na to teda míchám, vlastně míchá Verča sama. Já to zpracovávám, ona má ještě docela prostoje, takže si tady prostě dělá, co chce, no, jakože třeba dočistuje zdi a tak. Ale není problém v tom uživit dva lidi, jakoby, že míchat pro dva lidi. Jo? Takže když jsou tady vlastně otec s přítelkyní, tak holky míchají, my omítáme a úplně v pohodě nás s tím zásobujou. No, jak máme to? Jo, máme to 3 měsíce, takže s tím mícháme. No, ale mícháme s tím 3 měsíce, zhruba 2x týdně. Jo, ale jakoby třeba skoro celý den to jede. A zatím bez problému, no. Tak, to bylo něco o naší míchačce Míši. No a my už teďka začneme tady míchat a začneme něco zbořit. No lidičky, ale tady máme první řadu, jo? Ale já jsem si to takhle zašprejcoval. Teďka si to nechám schnout, zítra budeme pokračovat. No, tak, tady máme 8 cihličky, co jsme dovezli. Vypočítali jsme, že budeme potřebovat 85 cihel, tak jsme koupili 85 cihel. Jo, takže jsem zvědavej, jak jsme počítali. No. No, je to prostě na máčky ke zdí co nejvíc. No a nahoře bude teda jako sakra mezera, jo. A tady, ale viděli jste na časosběru, já jsem vám to tam ještě schválně trošičku tak nějak zvýraznil. Prostě naházíte. A ono třeba za 4 hodiny, za 30 minut se to normálně začne odlepovat a sjede to dolů. No, nebo jedině, že by to sjelo, jo. Ono, jak se to... Ono se to začne odlepovat a tak se to jakoby zruluje. A jak se to ruluje, tak vám to vezme celý takový třeba kus, jo. Někdy velký, někdy malý. No, takže tohle to bude schnout. Ale zítra se na to podívám, jestli by se dalo další vrstva nahodit. Nevím, těžko říct. Jo. A teďka mě ještě zbývá tady ta strana. Takže teďka se tady budu stekat tady u tyhle ty strany. A bude to. No a potom se přesuneme do toho. Ne. Pak to uděláme tady za týma kamnama. A pak se přesuneme do toho pokojíčku. A v tom pokojíčku si myslím, že uděláme dneska tak omítnutí a to bude všechno. Takže už je docela dost hodin.
No, je kousíček jenom. Takže jo, takže jde sem pokračovat. Ukazoval, to je na zítra chystaný. Tohle to, když to nějak rozumně zaschne, tak bych to mohl tady trošku zvomitnout. Zítra to je, no, docela to schne. Takže já ještě tohle musím vzít hladítkem dneska. Takže to ještě vezmu hladítkem. Jo, to, co jsem tady navomítal a nespadlo mi. Tohle to je ten roh v kuchyni. Už je taky hotový, neumítaný. No a tohle to. Jo, takže tady ten vršek mi ještě chybí. A tady sporek už mám. S tím, že tady to mám zase jenom nahozený na hrubo. Jo, protože jako třeba tady. Jo, tak bude takový flek, který bude třeba centimetr umítky. Jo. Ale jako třeba tady, tady jsou třeba 3-4. Jo. No. Tady taky, jo. Dole. To jsem myslel, že ani nevíde. A tady nahoře už zase začíná se dělat vrstva. No, no je to těžký na starém baráku. Takže. Zítra budeme stavět příčku. Pak musíme nahlásit vápno. A když bude nějaký čas, tak ještě budeme vomitat. Nevím, jestli tohle, ale vedle, tam bych to chtěl vomitat. Když to teda půjde, no, když to bude suchý. Aspoň trošku. Tak. No, jak Míša umítá, všechno nachystaný. Takže my skáčeme do auta a praskáme klíč. Krása, pěkně kamínka hořijou.
Jak jste viděli, tak jsme si zase dovezli Multibag Plus. Hele, tady máme 15 pytlů. A 15 pytlů jsme dali do garáže. Takže si myslíme, že tady těch 15 pytlů, co je v domě, tak by nám mělo tady na tuhle tu místnost úplně bohatě stačit. Plus ty dodělávky, co jsou vedle, že jo. No. Takže tak. A teďka se vrhneme tady na tohleto. No. Takže si tady uděláme místečko. Budeme zdít. Tady tu zeď, tu vomitat nebudu asi dneska, protože je furt takový ještě docela živý. Mám strach, že když na to naházím další vrstvu, tak si to nasaje vlastně vodu. Co si to odlepí? Jo, a až skončíme tam s tím vyzdíváním, co tam je, no, tady za tou zdí, tam, v tom rohu, tak se přesuneme na tohleto. No, tak. Takže tak. No. Tak jo. Takže my jdeme zdít a pak budeme vomítat. Tak lidičky, jedeme jak draci. Tady už nám zbývá jenom tři šáry necelý, takže 2,5 hudba. Co dělat? A tady ještě přidám cihličku, jinak je to nakotvený vždycky do zdi. Jo? Do zdi každou druhou řadu. A na třech místech je to ještě chycený tam do ty zdi. To máme jenom, aby jsme mohli stavět celý den. No, ono by se to asi docela hejbalo, no. Takže Verča tady napatla poslední kousek, protože Verča vypočítala, že už máme jenom poslední 1, 2, 3 cihle, jo. Takže prostě už nejsou. Takže cihle nejsou, takže bohužel musíme přikoupit další cihle. No. Takže já tam dám teďka tady ten cvrk malej. Přesuneme se ven a budeme hasit vápno. Potřebujeme nahasit vápno. No a pak se sem vrátíme a budeme pokračovat. No, takže to dneska uděláme pěkně. Hezky nádherně. No, tak co vedu? Napatla, já jsem nějaký cihly našla. Jo, kde? Ne. Jsem dobrá. Ty jsi prostě nejlepší. Hele, lidičky, na co to je? Mě by docela zajímalo, na co to je. Já si teda jako myslím, že to je na tady ty cíhle, aby se to pak dalo s tím jakoby dobrušovat a srovnat. Já si myslím, že je to na strouhání brambor. Aha. No já to s tím teda jako normálně strouhám, brousím, ale nevím přesně, na co to je, protože jsem to tady našel. Jo, a nevím ani, jak se sem dostalo, jestli to otec dotahl od někud, nevím. Takže prosím o radu.
jestli je to fakt na broušení tady těch cihel, no. A je. A je. No. Já to Verča pověsí, ale celou tu zeď mi strhne, jo. Ne, pověsí. A je. Tak jo, hlejte. Takže my jdeme teďka hasit vápno. Tak lidičky, hasíme vápno jako život. Myslíme si, že už to máme docela vychytaný, tak vám to ukážeme. Takže tam Verča tam pro mě chrstne kýbl vody. Tak tam dá kýbl vápna. Bude postupně přilévat ještě tak kýbl a půl vody. Čekáme, až to začne vařit a jdeme na to. Můžeš po trošičkách. No, teďka to necháme, minutku, dvě, tři. Nachystáme si vlastně další várku, odvezeme to dovnitř, dáme to do sudu a za týden s tím můžeme pracovat. Viděli, jak hasíme vápno. Jo, a dali jsme soudek semka. No, je skoro plné, je to zalitý vodou. Si myslím, že do podstat někde je vápno. A je pěkně teploučkej. Ještě to furt chladne. No, ale ono to je taky hromadu litru, když vychladne, bude chvilku trvat. Ten sud právě stál tady, jenomže teď už se chystáme pomaličku, že budeme špricovat tady tu místnost. Takže v příštím videu se tady ta místnost našpricuje. Nasekají se všude umytníky, snad jich budu mít dost. Nachystají se zásuvky. A potom v dalším videu by měl přijet otec.
a měli bychom to tady všechno celý zvomítat. Jo? No a my teďka v tom dalším videu musíme dodělat tohleto, protože dneska jsme na to ani nešahli. My jsme pomaličku dělali tu zeď, jak jste viděli časozběr a to ono. A jsme jako docela utáhní už, takže se nám nechtělo, nebo spíš hlavně mě se nechtělo vomítat. Tak, takže tohle to se dodělá v příštím videu. Pak se doomítá tady tohleto. Myslím si, že bych to mohl příště už doomítnout. Jo, ono po tom včerejšku je to ještě takový, úplně to není a docela strach, aby to nedělalo ostudu, až to budu omítat, nebo kdybych to teďka omítal, takže to nechám radši proschnout. No a tady máme náhle tu zeď celou pěkně. No, postavenou. Takže problém vyřešený. Další výsnuska skoro hotová. No, máme tu škvíru nahoře, tu nechám. A i stejně přijde ještě snížit strop, takže tak nějak, no. Teď už to stačí natáhnout lepidlem, perlinku do toho. A je další místnost zvomítaná. Ale lepidlem to budeme tahat asi až tady po podlahách, možná dokonce i uvidíme ještě, jak budeme stíhat. Takže v dalším videu se bude zase vomítat, jo, a špricovat. Verča bude uklízet tady kuchyň a bude se penetrovat a dávat IPA. Jo. Nevím, jestli teďka v tom dalším videu, ale určitě se to začne chystat. No, takže u dalšího videa na baráku. Ahoj. Ahoj. No a samozřejmě tady zase Instagram, kdo by chtěl. No a takový ty další věci, že jo? Vy to znáte.